Tak my jsme vlastně všichni byli jako hobíci programátoři, který bavilo nějak programovat. Tak jsme se hrozně inspirovali těma prvníma 3D hrama, co byly. Třeba vlastně asi největší inspirace pro nás byl tenkrát Wolfenstein, že to asi znal v té době každý. Já jsem v té době tenkrát poměrně intenzivně, že jsem programovat ještě jako moc neuměl, tak jsem potreboval bráchu, který už jako něco věděl víc. Jo, a po nějakým jako, neříkám, to bylo krátkým snažení, jsme měli vlastně před sebou. A v podstatě to byl podvod, jo, když to No, byl to protože podvod, no. Brácha mě nafičil to, že budeme manipulovat obrázkem a ve finále jsme si udělali knihovnu služeb, která potom mohla posloužit pro to udělat jako 3D interaktivní svět, že jo, jako, jo, abych si netrouhl psát nějaký engine, ale vlastně jsme ho po kouskách jako nachystali. Ten úplně primitivní, ten Wolfenstein 3D, takový ten 2D, 2,5D vlastně svět. A když už to už začínalo vypadat jako 3D, tak do toho přišel Martin. Na podzim 96 jsme se vlastně potkali v Benešově u Paragánu s červenýma baretama, že jo. Takže tam jsme museli pochodovat a dělat věci, které by přišly úplně jako mimo. No a tam seděl Pavel a odvozil si nějakou matiku a říkám, ty, co to děláš? Říkám, no, pro bráchu dělám nějakou matiku. Říkám, ty konečně něco normálního ukáž. Takže jsme vlastně ajťáci v rámci armády. A tak vlastně jako se to naše kódování udrželo při životě, dokonce rozvíjelo. Ale jak jsme říkali, bylo to jako hobby a vlastně z čistého nebe se najednou zjevil prostě člověk, který byl při penězích, byl zapojený v herním průmyslu v Americe a oslovil nás s tím, jestli nechceme prostě s ním spolupracovat, že licencovali bychom náš engine, který to nebylo moc engine ve smyslu jako vyzrála sada nástrojů a k tomu něco, co běhá tu hru. A ten tým, když na to jako se konečně dobral, že je šance s tím něco dělat, tak vlastně začal připomínkovat to, co jsme my vytvořili. Začal prostě do toho, hlavně do těch nástrojů, které byly k dispozici, mluvit. My jsme dokonce byli pozvaní tím americkým partnerem se podívat do USA za nima při příležitosti výstavy E3. Pro nás to byla vlastně po některý úplně první zkušenost v letadle v životě Arnu do Los Angeles. Obzvlášť tehdy to byl obrovský fenomén, v kterém lítalo spoustu peněz na tehdejší éru. Tohle, co jsme se bavili doteďka, byla éra, kdy jsme byli 3 osamělí programátoři. Jo. A tam je třeba dodat, že v podstatě po tom tripu do té Ameriky ty diskuze vedly k tomu, že naše nástroje jsou možná slibné, ale zatím ještě potřebují hodně vývoje. Takže vlastně kolem konce roku 99 jsme rozhodili sítě a začali hledat do týmu další kolegy a měli jsme štěstí, našli jsme bandu dalších, já teď 5 plus minus lidí, s kterými jsme se doplnili. A takže rok 99 je vlastně velký skok pro SCS, že už je to najednou jako opravdu plnohodnotný tým, který je multidisciplinární. My jsme se znali s Petrem, protože vlastně jsme oba studovali na matfizu, takže se vědělo, že oni něco tvoří, že jako dělají nějakou tu magickou věc, nějaký ten engine. My jsme začínali tak, že jsme dostali ten cizí kód, to jsme ještě si na to koukali na kolej. No a na ten podzim 99 jsme se vlastně sešli v kancelářích, což bylo to takové jako, řekl bych, industriální místo. Procházelo se takovýma těma otevřenýma podlažíma, kde tam snad napůl byla garáž, takže tam parkovali auta. No a tam se poprvé ten tým sešel. Ta místnost byla úžasná v tom, že vlastně ten tým seděl dohromady, všichni jsme seděli po stranách, že jako uzdí, a když člověk něco potřeboval, tak se otočil, houkl na výtvarníka nebo na programátora, jestli můžeme udělat tohle takhle nebo jinak. A vlastně okamžitě jsme ty věci řešili, byli jsme schopni jako s tím hnout. Nic nebylo daleko. Jediné, co tam teda bylo daleko, co bylo úžasné jako na procvičení mozku, byla cesta na toaletu, kde se šlo asi snad 30 metrů, mám pocit, tou budovou, takže člověk jako šel takovou chodbou, došel na tu toaletu. Jak to byla ta industriální kancelář, tak tam jako mezi taxikáři, kteří tam parkovali auta, tak my jsme tam teda stáli u pisoáru a bavili se o programování, což byl asi takový jako kulturní šok, oni a my. Naše první plnohodnotná hra postavená na naší vlastní technologii, co jmenovala Shark Hunting the Great White. A přestože jsme celý ty roky předtím programovali engine, který jsme si mysleli, že je o tom, že se někde běhá v koridorech, tak vlastně to zadání, které jsme tehdy dostali jako poptávku po tom, jakou hru máme vytvořit, bylo pro obrovský podvodní svět. Naštěstí nás hustota vody, respektive taková ta mlha, zachránila od toho, že dohledová vzdálenost byla relativně krátká. Takže ten projekt byl vlastně zajímavý a byla to taková silná ověřovačka toho, že s tou technologií dokážeme i věci, co se původně neplánovaly. No, tehdy to bylo tak, že jsme museli dodat master na lisování na CDčka, takže ten master musel nějakým způsobem fungovat. No a my jsme přesto vždycky v poslední minutě ještě dělali změny. Myslím si, že to vždycky dopadlo, že se jako nenastal nějaký průšvih, protože CDčko se vylisovalo, prodávalo se v obchodě, no a jenom pár lidí možná si stáhlo patch někde ze stránek, ale rozhodně ten patch se nedistribuoval sám, takže se nedalo naprosto čekat, že by
jako se ten patch dostal mezi majoritu těch hráčů. To, co bylo vylisováno, to muselo jako fungovat. Tak jsme dostali ještě o to větší důvěru, bych řekl, od těch našich partnerů z USA. A spustili jsme dokonce, jestli se nepletu, víceméně paralelně dokonce 2 projekty. To se dělaly ty americké traky, ty hard traky, byla první věc, a do toho se vlastně dělal ještě ten hunting. Hunting Unlimited. No. Vždycky ten partner, s kterým jsme se ucházeli o spolupráci, hodil tomu vývojáři tak jako jeden odstavec, který zhruba shrnoval ten koncept té hry, zadání, jak spojit ježdění kamionem s nějakou jako iluzí logistické firmy. My jsme to v podstatě skoro chtěli odmítnout, protože tak jako předtím ten žralok, ten Shark, náš engine na to nebyl ready. Náš engine nebyl určený pro velký otevřený světy, kde se řídí, kde je nějaká fyzika pro kolová vozidla. No ale nakonec jsme si museli vybrat, jestli chleba nebo čekat, a vybrali jsme si ať máme na chleba tohle. Hele, ale ono tam asi jako nebylo moc, jako že jsme čekali a ono by jako určitě něco přišlo. To bylo taky, jako, že prostě buď to berem a žijem dál, zase jako o ten další 3/4 rok, anebo to neberem a možná končíme. Jako, jo. Tady teda koukáme na Hard Track 18 Wheels of Steel, což skutečně jako je praotec všech našich kamionových her. Ten efekt tady toho sněhu a toho deště. Tak to si pamatuju, jak jsem to viděl v tom Colin McRae, nějaký Dirt se to jmenovalo, to je strašně stará hra, taky takováhle jezdící, a tam tohle efekt měl, já říkám, tohle musíme mít taky. Takže jsme to možná i obšlehli. Takže jsme to tak trošku jako obšlehli, já jsem to napsal, já nevím, třeba za 2-3 dny, jenom nějaký takový prototyp. Bylo to hrozně pomalý, ale něco to dělalo a zdá se, že to funguje. Trik byl, to se tehdy používalo běžně, trik byl, že na pozadí v dálci tu scénu uzavírala nějaká 2D bitmapa, která se jenom rotovalo, jako scrollovalo po obrazovce zleva doprava, která tady dělá nějaký úžasný horský štíty. Celá hra, včetně instalace, včetně veškerý grafiky, zvuku, všeho, byla 120 MB, ani nezaplnila jedno CDčko. Těsně po této éře, když se začala objevovat jako fenomén digitální distribuce, tak tohle to byla naše síla, že jsme měli věci, které když si uživatel chtěl stáhnout demíčko, tak stahoval 100, 200, 300 MB. Ty lidi třeba, když byl dlouhý download, tak ho vzdali, tak to zabalili, přece nebudu s tím celé ztrácet půl den. Byla to i výhoda, i nějaký jako prokletí, byla to limitace technologie našeho přístupu, naší pipeliny. Takže vlastně i díky tomu mohl náš tým být malý, agilní, asi zřejmě by se dalo dneska říct, a produktivní. Já teda jsem tady nebyl v době, kdy se dělal na hard trackách, ale předtím jsem dělal teda jiný hry, kde to můžu zkusit porovnat. Ještě předtím jsem dělal na 8-bity hry a tam, když jsme dělali hru, tak jako když si ji neměl hotovou za měsíc, tak jsi měl pocit, že jako se s tím děláš strašně dlouho, jo. Takže tam se dělaly hry třeba 3 týdny a bylo to jako normální. Pak samozřejmě čím víc paměti měli ty počítače, čím víc dat se tam dalo nacpat, tím se ten objem té práce zvyšoval a řekl bych, že nejenom ty programátorský, ale mnohdy i jako z té strany nakrmit to těma datama, že začalo být strašně pracný. My teďko máme ten tým tak obrovský, že kdybychom to dělali v té kvalitě, jaký se to dělal tenkrát, tak bychom to pravděpodobně dokázali vyšvihnout jako mnohem dřív, jo? Ale vlastně díky tomu, že zase si to můžeme dovolit a ta kvalita se nějak posouvá, lidi to i očekávají, tak vlastně je to takový, že tím, že přibíráme další a další lidi, neplatí, že tím se to zároveň jako úměrně tomu zrychluje. Koukal jsem na rok asi 2002, to znamená před 20 lety. Měli jsme něco jako 2000 souborů a 14 MB kódu celého. Engine i hra dohromady. Dneska je to zhruba 4x tolik, takže za prvé to narostlo a za druhé tehdy, když se to psalo, tak nečekali jsme, že ten kód bude žít tak dlouho. Takže vlastně psali jsme jako takový jako hutný kód, prostě jsme si říkali, to je super, uděláme toho co nejvíc na jednom řádku. No a postupem času ten kód, co jsme jako napsali narychlo, s náma žil pořád, takže jsme museli dojít k tomu, že najednou jsme museli popisovat proměny jako pořádnými jmény, do kódu psát komentáře, protože nikdo nečekal, že k něčemu, co člověk potřebuje nějaký nástroj, tak to napíše za 5 minut, za 10 minut, no a najednou se k němu za 5 let vrátí. A když si nepopíše, co ten nástroj měl dělat, tak vlastně neví. Takže ten kód se obrovsky proměnil v tom, že my jsme najednou začali pracovat s kodebází, která žije, protože už to je pravda dneska tak jako desítky let. Jako jedna věc je legacy kód, který se dá nějakým způsobem řešit, částečně třeba obejít. S tím kódem dole se dá dělat spousta věcí vždycky. Pokud výstup je podobný, nebo třeba jako lehce upravený, nebo kompatibilní, tak ten kód může být libovolný. Spoustu věcí přepisujeme za běhu a když je přepíšeme dobře, tak si nikdo nevšimne žádné zásadní změny. Ten problém přidávání takovýchto věcí je spíš integrace vůči ostatním featurám.
Jo, takový ty věci, co lidi znají, co jsou zvyklí. Já nevím, kdybychom třeba řešili nějaký sofistikovanější vykládky, tak narazíme na to, že my už tam máme feature, kde si vybíráme parkovací místa podle nějaké obtížnosti a muselo by se tyhle dvě feature řešit, aby se nepraly nebo aby se doplňovaly, a nebo se správně rozhodnout, že třeba nějakou z těch starších zařízneme, ale pak budeme zase řešit to, že lidem se líbila a rádi by ji tam třeba měli dál. Jo, takže spíš to je na té úrovni herní, aby jsme se moc neprali. Technicky se dá dělat docela dost. Další výzva přišla do nějaký míry zvenku, protože jedna z těch dvou partnerských firm zkrachovala, nechala nás s rozdělaným loveckým produktem a vlastně my jsme se pustili do toho Deer Driveu. Že? Deer Drive nebyl náš sen, že si jako první svůj produkt uděláme loveckou hru, kdy vydavatel, partner byl napůl v krachu, tak jsme si našli jako cestu, jak z té nouze vyjít, takže jsme udělali místo hry, kde by se chodilo volně po krajině, hru, kde člověk staticky čeká na ideální pozici na výstřel a troufli jsme si tuhletu hru vlastně pustit do digitální distribuce sami za sebe, sami o sobě, bez žádného partnera. A přestože to nebyl jako monstrózní úspěch, ty počty prodaných kopií byly možná v jednotkách tisíců, ale pokud najednou v tom éře té digitální distribuce jsme z takovéhle hry měli z $20 svých 15 versus $50, tak stačilo i 10% prodejů stačila k tomu, aby se to sešlo. Jo. Takže tohle je příklad projektu, který byl malinkatej, ale vlastně nám to otevřelo oči, že se dá žít bez těch partnerů obchodních a že si máme troufat dělat projekty na svý triko. A pěkná rána. A vlastně paralelně jsme dělali na tom Bus Driveru. Bus Driver vlastně byla, když to řeknu, první rovnou od začátku, od bodu 0, s vědomím toho, že to bude náš projekt, rozjetý herní projekt. Ten Deer Drive třeba je spíš příkladem, jako, jak se říká, znouzecnost. Ten Bus Driver byl opravdu jako, pojďme si identifikovat oportunitu, pojďme si stanovit cíl, který je v rámci půl roku, 8 měsíců vývoje zvládnutelný, ale Bus Driver jako koncept byla velká sázka, protože kdyby se z něj ty peníze zpátky nevrátily, tak jsme asi jako firma skončili. Jo. No a když ty autobusy doběhly, tak jsme vlastně zase stáli jako vždycky před křižovatkou. Pokračujeme v nějakých dalších kolečkových věcích na kolečkách, nebo jdeme do jiného konceptu. A tehdy vlastně Martin... Tenkrát totiž nastal ten obrovský exodus, že? To bylo zásadní rozhodnutí, protože tenkrát odešel, že? Vašek, Brian, Citron, prostě jsme byli skoro sami. A to bylo právě ten exodus a teď co dál? Přišla taková éra příležitosti pracovat ven, se najednou objevily reálnější a reálnější. A já jsem tenkrát říkal, ne, prostě musí ho udělat. Navíc jsme měli pořád ještě dobíhalo podle mě ta smlouva, že nesmíme vydat americký traky, že jsme ten non-compete, ano. Martin vlastně sednul ke stolu a říkal, víte co, já zkusím tu evropskou verzi, že jo. No, já jsem napsal design doc jako vždycky, prostě 4 stránky na Wikině. Ty první eurokamiony, pak na kterých jsme dělali, teď já nevím, možná nakonec 2 roky třeba, takže jsme se dokázali prostě udržet při životě, při produkci té první naší kamionové hry, těch Eurotrucků 1. Se to ukázalo větší, než jsme kdy doufali. Už jsme měli nakoukaný, jak to dělat sami, už jsme to uměli, už jsme věděli, už jsme kupovali nějakou reklamu na Google, AdWords a celý se to sešlo tak, že dvouletý projekt Eurotruck dokázal potom uživit další 3 roky běžící projekt Eurotrucku 2. A takže ten fokus pak byl na ten German Truck Simulator a potažmo UK Truck Simulator, což byly 2 paralelně běžící projekty. Vlastně to byly 2 mody jedné a ty samé věci, které měli každý svůj jako svýho mod designera, ale jinak v programování ty featurey byly všechno společný. A umožnili teda jít do toho detailnějšího měřítka v tom světě, ale zároveň řeknu obchodně, když máš German Truck Simulator a UK Truck Simulator a seš Ital, tak to je ti to úplně jedno, že je nějaká takováhle hra. Takže to bylo až příliš specifické pro ten jeden region a lidi to tolik neoslovovalo. Takže nějak se upletlo to rozhodnutí, že vlastně vezmeme za základ tyhle 2 herní projekty a spojíme je do jednoho mega světa, tak jsme to tehdy se nám zdálo, že je to obrovský. Doděláme tu střední spojovací část, kde je Benelux a kde je sever Francie. A vlastně jsme ze 2 her a nějakého přídavku udělali jednu větší a vznikl tak ten Eurotruck Simulator 2, na kterém teda stavíme dneska další 10 let vlastně jako naší existenci. Keď som sem prišiel, začal som pracovať na hre Truck and Trailers, čo bola taká ako veľmi drobná hra, ktorá mi tak trošku ako umožnila vstup do sveta kamionov, predtým som robil väčšinou také tie násilné hry, strieľačky z vlastného pohľadu alebo sekačky s mečom a tak. A toto bola
tak ako príjemne kľudná téma, kde sa nikde nezabíjalo a bolo to vlastne o tých autíčkách, čo bolo tak ako príjemné. Takže to byla tak ako malá jednohúbka o parkovaní kamionů. Když jsme nastupovali, my tři jsme vyloženě začali dělat jakoby na menších projektech bokem, kde jsme vlastně využívali asety, standardní kamiony a stavili jsme vlastně jednoduchý parkovací, jezdící manévrovací hříčky. Nejzajímavější část byla, že Komat přepsal renderer a udělal nám tehdy stíny a od té doby máme vlastně stíny ve hrách. A ano, přišli jsme o nějaký rozumný antialiasování ku příkladu a podobně, všechno má svoji cenu. Keď som sem prišiel, tak to bolo nejakých 14-15 ľudí. Takže to bola fakt taká malinká spoločnosť, kde sme boli v nejakom ako bytíku, ktorý nebol úplne ako keby z dnešného pohľadu úplne niečo prestížne. Ja už si nepamätám presne tú ulicu, ale to bol taký prízemný malý bytík, ktorý fakt ako... To bol taký ako byt, v ktorom sa ako keby dalo existovať. To teraz si ešte pamätám, že som mal na tom stole, kde som sedel hrozne blízko, také ako veľmi vetké dvere na toaletu, ktoré ako keby neúplne ako tesnili. Ja som do SCS nastúpila, keď nás bolo 15 a bola som prvá žena. A neskôr som sa dozvedela, že to bolo značne prelomové, lebo chlapci si museli zvyknúť, že majú tam v kolektíve ženu. Jednak to bolo z hľadiska napríklad unisex toaliet, to bolo vysoko zážitkové, vlastne hlavne v tom, že stretnúť v tom priestore dve pohlavia, tak bolo to zaujímavé, ale hlavne bolo to aj retoricky, že oni ak boli zvyknutí na svoj vlastný slovník, tak pokiaľ raz sa ma Peter Šebor opýtal, že či idem s nimi na obed a vlastne retoricky to znamenalo, jdeš s nami žrát. Hneď na to mu došlo, že vlastne ja som dievča, tak sa zháčil samozrejme, že bolo to veľmi vtipné a krásne na tom, že nás bolo tak málo, ako sa vraví, všetko má svoje výhody a nevýhody, bolo v tom, že vlastne keď niekto niečo povedal, tak sme to zdieľali všetci, vedeli sme o tom všetci, takže tých prenos informácií bol veľmi rýchly. Eurotrack 2 už byl nějak, jako trošičku se na něm pracovalo, byl ve vývoji, akorát se jakoby řešila, redesignovala gameplay. Jo, celý ten průběh hry, způsobem, jakým to bude fungovat, nové UI a všechny ty věci kolem. No. Celý Eurotrack 2 je postavený na German Truck simulátore a je to vlastne akoby nejaký refresh toho kontentu možno s nejakým obohatením a vlastne na to sa nadväzovali tie ďalšie štáty. Všetky tie mestá boli vtedy stavané ako nejaký jeden, možno 2, 3 štvorce, v ktorých sa jazdilo a vlastne to mesto mala symbolizovať vždycky nejaká panoráma viac alebo menej prispôsobená tomu, odkiaľ alebo čo tam vlastne malo byť vidieť. Hodne sa to vtedy prispôsobovalo, mysleli sme si, že si to môžeme dovoliť. Dneska sme natoľko verní tej realite, aj to prináša samozrejme nejaké svoje obmedzenia. Vtedy šlo proste uzavrieť nejakú ulicu a urobiť tam kulisu, že ďalej už ten svet nepokračuje. Dneska už keď sme verní tej realite a je tam proste dlhočajezná rovná ulica, musíme ju proste nejakým spôsobom zaniesť, musíme ju napodobiť. Prináša to so sebou viac a viac dead endov, direction blockerov a takýchto záležitostí, ktoré nejakým spôsobom možno rušia tú imerziu, ale zase naopak to prináša obrovskú vierohodnosť voči tomu, jak by ten kamioňák tam išiel v reálnom svete. To, čo sa dneska snažíme napodobiť, je vlastne každé jedno odbočenie, ktoré by urobil ten kamionák, že vie, že pri nejakom konkrétnom špecifickom baráku vždycky odbočí doprava, tak my mu tam dáme tú križovatku aj s tým barákom, aby nejakým spôsobom tú významnú križovatku vždycky spoznal a identifikoval z toho reálného sveta. To vydání Eurotrack Simulatoru 2 byl ve velkým problému. Ten původní čas, který jsme si na to dali, že všechno se už umíme, už jsme to dělali xkrát, předchozí 18 stylery, Eurotrack 1, UKT, German Truck, to všechno přece nám dávalo naději, že když si řekneme, že do roka a půl bude hra, že bude do roka a půl hra. Že pak z toho byl tuším 3letý projekt, který vlastně hluboce tím pádem dalece přesáhnul jakýkoliv budgetový očekávání. K našemu velkému štěstí Eurotrack 1 pokračoval v svých prodejích, k našemu velkému štěstí věci jako Trucks and Trailers nebo ta Scania vlastně dopomohli trošičku finančně to podpořit taky. A Eurotrack Simulator 2, když vycházel, tak jsme zároveň tušili, že máme v rukou něco velkého, něco, co je úplně jako kvalitativně úplně jiná úroveň, ale zároveň vlastně jsme si skoro se báli, jestli to vůbec může kdy vrátit zpátky tu investici těch peněz do toho vloženou. Jak dlouho bude trvat, než začnou sypat se z toho nějaký peníze, aby jsme mohli živit nějaký další projekt, aby se nemuseli propouštět třeba, nedej bože. Jo. Ale každopádně přes nějaký kontroverze nakonec, když jsme se zjevili s tím Eurotrackem 2 na Steamu,
tak to byla, já bych řekl, že to byla ta finální revoluce pro nás jako biznisová. Ale ten launch byl vlastně strašně kontroverzní, protože jsme nevěděli, jestli na sebe ta hra vydělá. Měli jsme takové úvahy, že možná jako znovu ten svět bude muset nějak znovu použít v nějakém jiném kontextu. Začalo se mluvit o těch autobusech, o těch dálkových coach autobusech a nakonec ta výhybka jako padla někam jinam a pustili jsme se do toho DLCčkového rozvoje. Koncept nějakých expanzí herních existuje už čtvrtstoletí. Teď, abych nekecal, první DLCčko byly nějaký Halloween paint joby nebo něco tak jako úplně jakoby jednoduchýho, co vlastně ověřilo tu funkcionalitu. Bylo to asi měsíc krutý práce, pak první mapový DLCčko byl Going East, to, že se byl projekt, který byl ještě bych řekl jako takový jako hurá akce, v těch raných letech jsme tím trošku trpěli tím syndromem, že jsme se pustili do projektu, říkali jsme si do půl roku to musí být a ono to bylo furt půl roku před dokončením. Až už za rok a půl to bylo. A vlastně ten úspěch toho Going Eastu jako mapového DLCčka vlastně nám jako napověděl, dal nějakou indikaci, že bychom klidně mohli nastartovat jako obchodní model, kdy každý rok spíš se soustředíme na to do toho stávajícího titulu přidat nový obsah, ale i ta cenovka, i ten objem práce se podobá pokračování, ale celková hodnota toho balíku těch věcí dohromady dává tomu zákazníkovi větší a větší smysl. Takhle, ty mapový DLCčka, my jsme se bavili hlavně o těch mapových, ale samozřejmě jsou tam i některý, který mají zajímavý featurey. Třeba jeden z takových jako významných, který když se dělali, byly právě ty special transporty. A to byl taky, jako to mělo zajímavou genezi a ukazuje to, jak ty věci tady v SCS fungují, že opravdu každý jeden člověk může přijít s nějakým nápadem, nahodí nějaký prototyp, tenkrát to vlastně udělali 2 kluci spolu, udělali prototyp a nám se to jako strašně líbilo vlastně a říkali jsme si, hele, to je jako skvělý, my to tam chceme, jo? A vlastně pak se teprve vlastně vymýšlelo jako OK, tak co se na tom bude vozit, na tom se vozí ty obří mrchy, jako docela jsme jako v tomhle riskovali, nebo jako nějaký závazek jsme udělali, protože ty ostatní věci v té mapě jsou takový víceméně udržující se, že když se něco někde přestaví, tak se moc věcí jako nerozbije, ale vlastně tady u těch special transportů byl velký commitment, že jako někdo je musí udržovat, protože ty jsou opravdu jako tak trošku jakoby naskriptovaný ve smyslu, že když je ten special transport, tak jsou tam speciálně rozmístěný nějaký ty auta, jako co tam lidi koukají a mávají a prostě nějaký policajti někde. Jo, a vlastně když se ta mapa přestaví, tak někdo musí jít a tohle to vlastně zupdateovat a pofixovat případně, takže to byl takový commitment. Jak jsme se zase o tom bavili, to, že my jsme hra jako služba, tak pro nás ta cena té údržby je poměrně důležitý faktor. Takže když něco vymýšlíme, tak se snažíme vždycky jako koukat i na to, nejenom jako, že to dáme do krabice, vydá se to a hotovo, jdeme dál, ale jak nás to třeba může kousnout někdy v budoucnosti, jestli se k tomu nebudeme muset každý rok jako znovu a znovu vracet a oprašovat to. To byl docela commitment, ale myslím si, že se to vyplatilo a že vlastně je to jedno z těch fantastických DLC, který tu hru zase jako posouvá, že pro ty fanoušky, i pro mě samotný, když jsem to jako jezdil, tak opravdu ty special transporty jsou parádní DLCčko. Ten testing je také o přemýšlení, v tom smyslu, když se zavádí nová funkcionalita do hry. To workflow tam jakoby je pořád stejné, že to proudí nějak od vývojářů k testům a zase jakoby zpátky, ale mění se ten proces toho testování. Tam, kde to známe, víme, máme to popsané, ten tester má přesné zadání u nových funkcionalit, které neodpovídají čemukoliv, co bychom předtím jakoby už měli, tam si na to jako tu cestičku musíme vyšlapat, ale zároveň už si do budoucna uložíme ten checklist, jak v případě obdobných nebo stejných feature vlastně postupovat. Protože my jsme, dá se říct, jakoby ten nárazník mezi vývojářema a vlastně jakoby tím zákazníkem, jo? Nebo že jsme, nevím, jestli to nepřeženu, ale jakoby ten poslední článek v tom řetězci, který může ještě jakoby finálně říct ne, tohle je potřeba vyřešit, pojďme se znovu na to podívat, tohle by bylo fajn třeba upravit. Protože pokud si vzpomenu vlastně na éru vydávání za mých dob jakoby pro počátcích v SCS-ku, tak to bylo ještě formou opravdu jakoby plnohodnotné hry na CDčku v krabičce, kterou si prostě hráč koupil v obchodě. To bylo velmi ošemetné, pokud se nám vlastně do té hry dostal nějaký problém. Nefungovalo to tak jako v dnešních dobách, kdy prostě funguje digitální distribuce, například právě na tom Steamu, kdy když i v den vydání, když to přežinu, zjistíme nějaký problém, nebo po vydání
máme obrovské možnosti oproti tomu, jak to fungovalo dřív, prostě vydat rychlej hotfix, napravit ten problém, co jsme udělali. A mezi tím samozřejmě už doběhla ta éra, kdy jsme měli zakázáno z hlediska smluvních nějakých ujednání dívat se vůbec očkem na Ameriku, na americký kontinent. A my jsme na tu Ameriku dali 5 lidí, možná 6. A že to jako, že si k tomu čuchneme. A nevím, o čem jsme jako přemýšleli, nebo jaký jsme tomu dávali jako vlastně fakticky šance uspět, když jsme všude měli tak malinkatý tým. Neměli jsme žádnou oficiální spolupráci s žádnou automobilkou v té Americe a přitom už bylo zřejmé a jasný, že vlastně třeba mít ty oficiální licence, že bez nich to nefunguje tak dobře, jak by mělo. Takže to byla obrovský risk. Já se nebojím říct, že ATS je do určitý míry naše dítě. Lidí tam bylo pár a na rozdíl od toho ETSK jsme si chtěli pouštět i do některých jako trošku novátorštějších věcí, ale více a více ukazovalo, že to, co funguje v Evropě, tak v Americe úplně jako nefunguje. Ne, že by ta hra byla úplně odlišná, ale prostě byly tam nuance, které v Evropě nejsou. Třeba Evropa je strašně svázaná prostorem. V Evropě je všechno menší, všude se šetří, všechno se staví na malých půdorysech. Amerika je obrovská. Takže my jsme vlastně museli začít řešit to, že tyhle deviace od té evropské reality budeme muset nějakým způsobem zohlednit a že ke spoustě věcí budeme prostě muset přistoupit jinak. Jedna vrstva je teda, jaké jsou asety v Evropě, jaké jsou asety u nás. My máme obrovskou výhodu, že Amerika je do velké míry jako opravdu unifikovaná. Ty stavby jsou se strašně moc podobné. Tak těch je tam přehršel, my jich máme modelovanou valnou většinu a nemusíme s nimi trávit tolik času, zatímco v Evropě ta architektura se téměř dálce od dálce liší. Proto se snažíme, aby v těch amerických městech bylo mnohem víc kladeno důrazu na to, jak to město skutečně působí třeba i na lidi, kteří tam žijí a měli by ho jako poznat. Dneska je už je to jako rovnocenný tým Eurotrackov 2, ktorý sa tak ako rozrástol a skutočne sa tam ako dejú hrozne zaujímavé veci. Tie projekty si navzájom ako pomáhajú, to znamená, jeden projekt príde s niečím, je tam potom snaha to know-how preniesť do toho ďalšieho, takže sú to taký z môjho pohľadu takí ako bratia, ktorí si vzájomne ako pomáhajú a profitujú z toho, čo sa tam na tých jednotlivých projektoch ako vyvinie. Vlastně po tom, co tady vyšla a ten launch toho American Trucku, to je 2016 tuším, to bylo monstrózní. My jsme prodali prostě první den, já teď nesi 50 000 kopií, nebo nějaký jako obrovský šílený číslo na nás, jako to bylo jako šílený. To byl totálně nejúspěšnější den v historii firmy na Steamu, prostě já nevím, $1 milion za den. Takže rozhodně tohle to mělo být poděkování všem, kteří se účastnili na tom projektu. Trvalo déle, než jsme úplně chtěli a nakonec to zadařilo, se to patří všem. Díky všem, je nás už dneska 60, díky všem, protože nakonec ten American Truck je součást velkého celku a staví na ramenou předchozích obrů a jen tak dál. Díky. Nepochopitelný. Pak to samozřejmě šlo dolů a byla tam ta otázka, co dál, protože každý další DLCčko byl vlastně obrovský jako projekt najednou. Kluci vlastně z vedení prostě přišli s tím, že by ty zvuky měly být fakt realističtější. Není nic jiného na snadě, než prostě nahrát si skutečně kamiony. Takže myslím, že první jsme nahrávali kolem roku 2009. Nahrávali jsme ty zvuky ještě jednoduchou metodou, to znamená v podstatě na místě se nahrávala takzvaná stojánka, otáčky se tam nahrávaly a tak dál, troubení a další věci. Tam začalo to nahrávání samotných kamionů. Čím víc vlastně se zahrabáváme do těch detailů, jo? Jak jsi říkal o tom Crash Day, jo? To byl super příklad, kdy vlastně my jsme nikdy a nikdo z nás s tím neměl zkušenost, co to znamená, když auto nabourá naživo. Ale když jsme měli tu možnost, jo, užít si za tu úžasnou akci, kdy prostě ničíš auta, a druhá vlastně mít tu možnost slyšet, jakoby, co se děje. Nejen teda to bourání, ale my jsme měli možnost prostě slyšet třeba jakoby smykování toho auta. A já vím, že to není kamion, ale je to velmi podobný. A hlavně ty nárazy jako takový jsou vlastně autentický. Takže my jsme jako dost, jakoby, jak jsme extrémně realistický, se o to snažíme, přestože se snažíme taky ale hráčům poskytnout jako zábavnou hru, tak v našem případě skutečně jsme museli vzít ty realistické zvuky, které jsou vlastně strašlivě nudný. Tak vlastně my jsme k tomu museli přidat ještě nějaký efekty, jo? Třeba nevím, vysypaný sklo, aby to bylo aspoň trošku zajímavější pro ty lidi, protože originál zvuk by skutečně lidi odsoudili. Myslím si, že asi 99,999 fanoušků nikdy neslyšelo bourat auto. Pak se začala vyrábět Amerika,
A to byl stejný případ. Museli jsme tam odjet, slyšet to prostě, posoudit prostě ty rozdíly, protože naživo to tam musíš prostě prozkoumat. Tohle nemůžeš někde prostě vyčíst nějaký knížky nebo z Google prostě Street View prostě. Americký kamiony některý mají třeba sání vzduchu takovýma obrovskýma válcema, většinou schromovaný, že jo, krásný, což vytváří specifický zvuk, protože oni tam mají takovou mřížku, která má takový dírky v sobě. Jo, už to není jenom, když běží tu turbo, ale v podstatě skoro pořád. Jakoby. Je to strašně jako zajímavý zvuk, to je taky velký rozdíl. V Evropě si natočit americký kamion můžeš, za A to bude stát velký peníze, jako. Druhák jsou to extrémně starý vozidla. Takže to je jedna z věcí, proč, a to se týká evropských kamionů, radši natáčíme za A s výrobcema, protože ty mají rádi pod dohledem to, co dáváme dohromady, a za B nový kamiony. Dřív jsme neměli ty podklady, které máme dneska. Dřív to bylo tak, že si stáhnul pár fotek na netu, v lepším případě jsme jeli něco nafotit a z toho si dělal celý model. Takže ve výsledku samozřejmě ta přesnost nebyla taková jako dneska, ale bylo to těžké. A když si chtěl dělat nějaký konkrétní kamion, tak si tady musel s někým domluvit, kdo ho vlastní. A v rámci Čech, když jsi měl štěstí, tak se to jelo nafotit a z toho si vlastně dělal ten model. Když to porovnáš s tím, jak to máme nastavený dneska, tak dneska s těma firmama spolupracujeme a ty podklady dostáváme od nich. A z toho vlastně dokážeš udělat 3D rekonstrukci. A to je vlastně ten horší případ. Ten lepší případ je, že dokonce dostáváme výrobní kedy a podle těch to děláme přímo v tom 3D prostoru. To je nejpřesnější. Tím, že máme lepší data na tu výrobu, tím i ten samotný výsledek je mnohem věrnější a díky tomu ty těm hráčům můžeš dodat lepší zážitek. Ten model je natolik věrný, reflektuje tu skutečnost, že samozřejmě se cítíš jako v simulátoru. Marketing je to, co my těm firmám jakoby jsme schopni nabídnout, jakoby, jo, vlastně když s nima chceme nějak si hrát nebo s nima chceme jako spolupracovat, chceme jejich produkty, tak většinou u těch jednání licenčních právě bývám i já, protože je zajímá, jako co z toho oni budou mít, že jo, samozřejmě, a my jim můžeme nabídnout vlastně, že mít jejich produkt u nás v našich hrách je pro ně poměrně velká reklama, jo, dosažitelná. Díky naší hře můžou dosáhnout na úplně jinou jakoby cílovku, než jakoby jsou jejich jako primární zákazníci. Teď nevím, jestli budu kecat, ale myslím si, že třeba Volvo, tak Volvo licenci jsme získali díky tomu, že právě nějaký syn nebo dcera šéfa ve Volvu naši hru hrál a hrozně na něj doma tlačil. Tati, já chci, aby prostě ty produkty, s kterými pracuješ, byly v téhle hře, a ten potomek toho decision makera jako nám pomohl jako zaujat ho vůbec, jo, aby s náma začal mluvit. A ten trh celkově trpí na hrozný nedostatek řidičů momentálně a myslím si, že to pár let potrvá, takže ty firmy si to začínají uvědomovat, začínají zjišťovat, že i ten marketing skrz videohru je vlastně jako skvělý, když se udělá dobře, a vlastně za tu dobu, co působím tady, je hrozně hezký vidět, jak se ten jejich přístup mění, jo? Že když jsem jako začínal v tom marketingu tady ve firmě, tak bylo často hrozně jako vidět, jak vlastně složitý bylo je přesvědčit k tomu, že to vůbec má smysl nám jako tu jejich důvěru dát, a teď vlastně v dnešní době je to jiný. V dnešní době naopak se pomalu dostáváme do situace, kdy my už musíme jako si hlídat naše možnosti, protože de facto téměř všechny tyhle ty velké značky s náma chtějí hrát a chtějí jako s náma dělat různý kooperace, různý projekty, ať už je to oznámení nového tracku, nebo jenom nějaký social media kampaně, nebo přidání nových tuningových možností nebo nových nástřiků. Jo? Každý vlastně chce s náma něco dělat, ale my furt máme jenom těch 365 dní a těch značek je hodně a vlastně ta komunita hrozně chce tu realističnost. Nechtějí jezdit s nějakou nejmenovanou brandou tahače, oni nechtějí jezdit na nejmenovaný brandě pneumatik, oni nechtějí jezdit nějakým návěsem, který neexistuje. Oni chtějí to, co vidějí v realitě. Jo? Oni chtějí ty traky, který prostě kolem nich jezdí na silnicích, nebo který řídějí, nebo který by nejradši řídili, nebo který je fascinují, tak v tom přesně chtějí sedět a chtějí mít jakoukoliv možnost si cokoliv ladit a pozměňovat podle svého jako gusta. My jsme vlastně během několika málo let se najednou dokázali zdvojnásobit. Dneska je nás, si nepletu, přes 200. Ta firma opravdu se přesouvá z toho syrového indie stavu, se stává teda jako dospělou firmou se všemi benefity, teda možná negativy sem tam, ale vlastně v těch posledních, 5 let je vlastně relativně stabilizovaných přes ten obrovský růst, přes jako headcount, je celkem jasný, že víme, co děláme, víme, kdy to tak plus minus doděláme, víme, že
tato parta lidí navazuje na tamtu partu lidí a co to asi tak znamená, co to znamená to naplánovat, co to znamená to testovat, co to znamená to trackovat. Takže vlastně je furt zvětšující se tlak na to, abychom ty hráče tam jako uspokojili, oni tam čekají s otevřenou peněženkou na další obsah herní a na nás je vlastně, jak to strukturujeme uvnitř té firmy, aby jsme tomu hladu vyšli naproti a to, co nejlépe, ale taky nejsnadněji. Před 6 lety, když jsem nastoupil a stěhovali jsme se do současných kanceláří na Greenlineu, tak jsme si tenkrát brali 1700 metrů čtverečních a vím, že pro kluky, pro majitele, to byla obrovská plocha a ptali jsme se sami sebe, jestli jsme to nepřehnali a není to moc. Ale už po roce jsme využívali opci a brali jsme si 2700 metrů. A teď po těch 6 letech jsme podepsali novou smlouvu na 8000 metrů čtverečních čisté kancelářské plochy, což už je jako veliká plocha. Z té malé rodinné firmy se stala, možná se tak ještě dá říct, velká rodina, ale pořád rodinná firma, máme daleko do nějaké korporace, ale snažíme se z korporací vzít to dobrého, to dobré, to znamená nastavit nějaké procesy, nějaké fungování, nějakou disciplínu. Zároveň to není nebo nemělo by to být o velkém stresu. Nevydáváme žádnou hru, protože jsme si stanovili termín. Hru vydáváme až po té, co si řekneme, že je kvalitní, že se za ní nestydíme, že jsme na ní pyšní a je ten správný čas ji vydat. Tak pak je ta chvíle, kdy vydáváme. Ta firma opravdu vyrostla hodně. Jo, vlastně, když to vezmu od toho IPáku sem, tak je to asi 200 lidí. Jo. Když jsem nastupovala, tak nás bylo asi 80 a teď nás je okolo 260. Jedna z největších výhod pro naše nováčky je, že opravdu tady máme špičky v oboru počítačové grafiky, programování, testování a vůbec herního vývoje. A v momentě, kdy se k nám dostanou, což jako vnímají velmi často jako ohromný krok ve své kariéře, tak mají možnost se posunout ještě dál a to je stát se plnohodnotným grafikem a herním vývojářem, programátorem a tak dále. Stále je tá firma taký živý organizmus, čiže vlastne my aj keď nájdeme nejaký talent, ktorý nám nezapadá do nejakej škatulky na nejakú pozíciu, tak sa snažíme ten talent využiť a tým pádom vznikajú aj nové pozície ako keby za chodu. Vlastně každý projekt, který chceme rozběhnout nebo dělat rychleji, potřebuje víc a víc lidí. My se snažíme najít, na tom trhu těch lidí je nedostatek, takže se to úplně nedaří. A tak přemýšlíme, jakým způsobem si nováčky vychovat, dovzdělat. A jedna z věcí, která je novinkou před pár měsíci, tak jsme si tady vytvořili vlastní akademii z první skupiny lidí, která přišla, tak si myslím, že téměř všichni přišli po víceméně pár týdnech, po 2-3 měsících do oddělení a už posílili standardní týmy. Mně by se líbilo, kdybychom vymysleli něco úplně jiného, možná úplně jinou hru, kterou bychom mohli vydávat pod výbornou značkou SC Software a lidi by si nás tam asi našli. Mohla by to být zajímavá zkušenost, kdyby SC vydal něco jiného než simulátorovou hru. Uvidíme. Ono je to těžký navázat, ale vlastně, kdybych to tam měl vlastně opravdu těch 25 let nějak jako shrnout, tak já mám pocit, že to uteklo strašně rychle. Aspoň pro mě to teda jako ten čas letí hrozně rychle. Možná to je, asi je to tím, že to je pořád je to zábava, pořád je jako něco řešit, pořád máme nějaký, jako, neříkám vložené starosti, spíš jako problémy, ale jako zajímavý problémy, které musíme řešit. A jako by to už zaznělo, tak jako pro mě to opravdu byla jako jízda, jo? Opravdu je to porodně výborně strávený 25 let a doufám, že ještě nějakou dobu to potrvá. Ale vlastně jako tohleto všechno, co jsme vlastně tady, na co teď koukáme na televizi před náma, tak vlastně sami třeba jsme to rozhodně nedokázali a tomu vlastně tohleto všechno vděčíme jako té bandě úžasných lidí, která tady s náma na tom pracuje celou tu dobu, průběžně odcházejí, přicházejí, vracejí se, ale doufám, že to byla první jízda i pro ně. No. A bylo vlastně skvělé, jak jsem mohl vidět, jak ta firma zažívá tu cestu svojho úspechu, jak sa z tých 14-15 ľudí sme sa dostávame na dnešné čísla, to bylo vlastně jako fascinující. To byl tak jako velký zázrak, kterého jsem mohl být součástí. Z malé firmičky, kdy kluci prostě jako opravdu měli kolem sebe jenom pár svých kámošů, prostě jako evidentně, já byl fakt externista, takže já jsem tam vždycky přišel za nima, parádička. Tak se stala fakt teď fakt gigantická firma, jako, já nikdy tomu moc jako nevěřím, prostě co se z toho jako vyvinulo. Myslím, že ani kluci tomu nevěří. Ale co musím ocenit na SCS jako takový,
tak je pořád držená na můj vkus skutečně hezky lidsky. Je v tom dobrý přístup jakoby k lidem, je v tom lidský přístup k lidem, je tam pochopení pro ty jejich problémy a to je strašně důležitý, protože pak ty lidi mají chuť i jako dělat víc nad rámec, prostě vymýšlet věci, prostě jsou lidi nadšený, je to prostě super a to tady funguje pořád. A teda doufám, že to zůstane stejný, protože kvůli tomu tady i jsem, protože mě tady baví dělat s těmi lidičkami kolem sebe. Já vlastně si možná přidám jednu soukromou věc. Nebýt SCS, tak bych neznal kolegu Piotrika a kdybych neznal kolegu Piotrika, neznal bych svoji současnou partnerku a matku mého 3. syna. Takže mě SCS opravdu změnilo život a jsem za to strašně rád. Pro mě je ATS fakt jako osobní záležitost. Jo. Já už jsem ti psal, že ATS vlastně bylo vydáno ve stejný den, jako já mám narozeniny, takže pro mě je to skutečně, jako říkám, osobní. A já doufám, že ATS tady s náma ještě dlouho bude, že doženeme ETS i v prodejích, nejenom jako v kvalitě, a že se nám podaří s ATSkem dostat dál než do Spojených států a že navštívíme Kanadu a podíváme se možná až do Peru. Byla to jízda, bylo to skvělý, já jsem si vlastně jako vždycky od malička přál dělat v herní průmyslu. Přiznám se, že jsem původně myslel, že budu dělat draky a kouzla a meče a já nevím co a tak dále. A že když jsem se přihlašoval, tak jsem si spíš říkal, že tak je to moje vstupenka do herního průmyslu, jakože kamiony, nevím, jestli mě to bude bavit dlouho, ale potom vlastně jsem zjistil, že to je vlastně úplně skvělý ten produkt, jo? Že vlastně to je tak jedinečný a ta komunita je tak skvělá a ten přístup té firmy a toho vedení a ta atmosféra tady je tak skvělá, že vlastně jako se jako člověku úplně přestalo chtít jako mít v hlavě ten plán do budoucna, že tak jako půjde někam jinam, nebo jako, že nakonec člověk zjistí, že je tady vlastně jako úplně mega spokojený. Já si myslím, že opravdu tady v SC se podařilo vybudovat poměrně unikátní firemní kulturu, že opravdu je to taková jakoby rodinná firma, nebo a ta atmosféra je tady v tomhletom unikátní a naprosto skvělá, takže za to jsem moc vděčný a jestli bych chtěl něco popřát SCS, tak je to právě, aby tohleto jsme si dokázali udržet a vlastně taková ta lehká neformálnost a že kdokoliv může přijít za komkoliv, jo, a že tu nemáme žádnou příliš nabubřelou jako hierarchii, tak to si myslím, že je naprosto skvělý a tak bych to chtěl udržet. Je super, že keď som sem nastúpila, tak vo firme bola úplne skvelá atmosféra a počas tých 10 rokov, čo som tu, sa na tom vôbec nič nezmenilo a do budúcna SCS prajem, aby tá atmosféra, ktorá tu je, aby ten ľudský prístup a aby to vedenie a majitelia firmy ostali takí, akí sú, lebo to je na tom to skvelé a preto tá firma je taká, aká je. Pro mě to neuvěřitelné výročí, protože má starší dcera má 23, to je obrovský kus života. Dneska už je to samozřejmě dospělý člověk. Jako SCS už je dospělá firma, už to není ta malá rodinná firma před 20-25 lety. A ať fungujeme v rodinné atmosféře důvěry, optimismu, sdílení, radosti z toho, co tady vytváříme. Přece jenom je to nádherný produkt. Ja by som SCS prijal, aby si udržalo to nadšenie, tú energiu, ktorú tí ľudia sem prinášajú. SCS bolo vždycky postavené na srdcařoch, jak to vždycky Pavel zvykol hovoriť. Na tom, že tí ľudia dávali do toho projektu maximum. A veľmi by som si prijal, aby túto tendenciu sme mali aj naďalej. Těch dalších 25 let je aspoň minimálně tak úspěšných jako těch minulých 25 let. Já bych si hlavně přála, aby v SCSku zůstala uvolněná atmosféra, která tady je, aby jsme měli možnost a hlavně chtěli spolu pořád dál mluvit. Protože po tom, co jsme si prošli 2 rokama v covidu a na home officeu, kdy jsme vlastně opravdu neměli možnost spolu mluvit, tak si myslím, že jsme si začali chybět, přestal fungovat normální rozvoj a normální neformální komunikace v rámci firmy. A to bych byla moc ráda, kdyby se už nikdy nevrátilo. No já přeju SCS samozřejmě všechno nejlepší, hodně zdraví a štěstí do dalších let a ať vydrží tady mezi námi nebo s námi ještě alespoň jednou tolik, co teď. A ať poskytuje lidem příležitosti, zábavu, přinejmenším stejně jako mě. Určitě musí zaznít velký poděkování všem těm lidem, kteří s náma spojili část svého života, anebo tam do dneška jsou věrní a táhnou tu káru dál. Protože je to samozřejmě obrovská kolektivní práce. Počítám, že naším týmem za ty roky prošlo možná už přes 300 lidských osudů. Bez toho týmu bychom to nedokázali, bez toho týmu bychom byli furt 3 programátoři, co si dělají nějakého hobík
hobby, nějakou pokusy s nějakým enginema a Bůh ví, kam by nás osud zavál. Ten stav, kde jsme, ten výsledek je úžasný, teprve se rozjíždíme. Jo? Už to tvrdím roky, ale myslím si, že ty zajímavé věci jsou ještě před náma, ty ještě revolučnější věci, ať to budou konzole, ať to bude prostě nějaká masivně multiplayerová edice, která už se vaří tady delší dobu. Je spoustu věcí, do kterých jsme se pustili a kterých se snad nevzdáme, kterých dotáhneme do konce a těším se na to.